Dobrý den lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska si dáme tutoriál jak driftit. Takže první krok bude vyjít si dobrý auto. Nejlepší auta na drifty jsou Formula Drift auta, takže doporučuji nějaký z nich si vzít. Mé nejoblíbenější je tam Mustang. Takže já si vezmu Mustanga. Jak si to auto vždycky vytuňte, aby na jedničce jelo 100 a 100 km za hodinu jako. A to je první krok. Druhý krok. Bude to třeba jít někam na kruháč, což je tadyhle. To je jediný kruháč asi na celý mapě. Takže tam dojedu. Tak, když jste na kruháči, tak potřebujete mít nabindovanou brzdu někde na, prostě někde, kde se vám to hodí nejlíp. Já to mám třeba na volantu na R3. Teďka pojedete, rozjedete to na tu 100 na maxu a pomalinku začnete zatáčet. Když najdete ten pravý úhel tohohle, najdete se, mášete ruční brzdu, zatočíte trošku víc a při tom zatočení trošku víc, nějak takhle. Při tom zatočení trošku víc, potom tu brzdu jakoby pustíte a začnete točit jako na druhou stranu. A tím uděláte drift. Takhle. Musíte být připravený zatočit volant, zatočit prostě zpátky na tu druhou stranu, abyste nevyletěli s driftem takhle ze silnice, něco jako takhle. A pak takhle se otočíte, to ne. Musíte prostě zatočit tím volantem zpátky. Tak, když umíte už tohle udělat, tak zabrzděte. Zatočte úplně co nejvíc to jde na jakoukoliv stranu. A držte plyn na max chvilku. Tímhle opotřebujete gumy. A nejlíp buďte celým autem na silnici. A tímhle s tím opotřebujete gumy, pak se driftí líp, než já tady potřebuju mé gumy. A abyste mohli opotřebovat gumy, tak musíte mít v nastavení obtížnost. A tadyhle musíte mít poškození a opotřebení pneumatika, to musíte mít na simulace. Takhle chvilku opotřebujeme, chvilku počkáme. Když si myslíte, že už je to dost, tak zatočte na druhou stranu a jděte dál. Teď odzkoušíme, jestli to je už dost, tohle. Jo, poznáte to tím, že když se rozjedete a přitom zatočíte, tak začne rovnou drift. Takhle. Takhle jsou dost opotřebované pneumatiky na driftění. Když teďka takhle zatočíte a jejka to půjde líp, takže můžete udělat něco tohle. Další drift. Já jsem se snažil udělat drift přes celý kruháč, ale nějak to nevyšlo. Driftí se líp. A na volantu jde poznat líp, že máte opotřebovaný gumy, že jde uprostřed toho volantu, jde zatáčet to líp. Takže to není ta obrovská ta odezva, jakože, no, ne odezva. Že to nejde tak těžko. Já se potřebuji gumy ještě trošku víc. Stačila. Jo, teď už to je pořád. Teďka můžu. A dávajte si pozor, nebo potřebujete ty gumy za stolik. Protože když ho potřebujete moc, tak vám prasknou a pak nejde jezdit. Když si dáte pozor, ať neprasknou a takhle. Počkám. Ajka nebude, když máte potřebovaný gumy, tak nebudete moc potřebovat ani tu ruční brzdu.
je to těžší, ale zároveň lehčí. Potřebujete jenom umět driftit, no ten normální drift a pak si nad tím se vám bude driftovat tak mega dobře. A musíte taky, nemůžete držet plyn pořád na max, musíte někdy ubírat, protože jinak se vás to sklouzne moc. To poznáte podle situace, kdy máte ubrat. Třeba teďka uberu. Když vám to prostě přejede, směrem, jakože blíž k té směrem prostě, když je zatačka doprava, tak když vám to přejede směrem doprava, tak zatočte volant doleva a přidejte víc. Když vám to jede doleva a je to zatačka doprava, tak zatočte doprava a uberte trošku. Takhle poznáte, kde máte přidat. A když jste uprostřed, tak je asi nejlepší to přidat. Takhle, teď to jdu testnout. Jaká ukázka to musí být? No. Tak. To bylo všechno. Celý tutoriál, jak driftit. Tak doufám, že se vám video líbilo a čau.